Já mám videa, jak si przí škundu. Funny, no. Docela takový videa mám. Docela dík. Taky můžu vybrat random porno na Pornhubu a říct, že mám video, jak někdo nakládá tvojí mámu. No ale tak je to pravda, ty vole. Jakoby. Takže si ty lidi, jak mě se jako líbí, jak třeba to někomu prostě pošle ten člověk a oni po ně. Oh, ježiš, mám to video, musím to všem říct a ježiš, to určitě je ona. Ha. Nechtěla bys někdy hrát s Dým? Určitě jo, ale on se mnou ne. Už jsem s ním párkrát hrála a prostě tak krásná, kámo, tak se musíš prostě narodit. Na sajtu. A už to tu díruje. Jo, halo? Ale tak to se děruje normálně, do té doby ještě trefí, jak to je v pohodě. Halo? Já se děru. Lol. Rip. Baví mě ta hra, no. Zapatý kokoti. Tupí. Drbnutí. Číme spolu. Hej. Já se radši odákujem drogami do piči. A nebo můžeme souložit a... Počkej. A nebo držet hubu, tak je dobrý, tak tebe ani nevím, jak mě přiblíží a to spolu, že když můžu souložit. Požrám ti! Perfumete, vole! A ona mi to vyprává, abych hey, skočil. Hej, počkej, ne, my spolu budeme souložit a... Chalasko držu. Budeme spolu souložit a až vyvrcholíme, tak se zastřelíme na jednou. Nechal zašiť hubu, aby som radšej si ho služil, do čo ti jebe. To by som sa nechal odjebať radšej. By som povedal nejakému... Všetky som prejebal, tak aspoň nejaký skin si ukrajem zo zeme. Skinokop. Skinokopka, no. Falošná na peniaze, Viktorka. Choď si strž kvôriti. Haló? Falošná na peniaze, no. No, tvoje mamka, no. No. Prečo o ní hovoríš? Ta by tě ani nechcela spoznat, aby si povedal, ježi, to je skvělá. Trošku tě vyplnit, ne? Trochec. Však. Kdo by nechcel peněze, že? Možná půl hodiny. Pane Bože, pane Bože, pane... Mám něco připravený, jo, pro tebe. Něco, že můžete říct. Pane Bože, pane Bože. Hej, nějakou tvoji autáckou fotku nebo něco filmu. To jsou. Jak já ti ji pošlu? A jak moc autiáckou? Já jsem to pustil. Nejvíc songa. Jak moc autiáckou? Pozvěte někoho. Však jsem pozval si ho kýkla. Chápiš? Pane Bože, pane Bože, pane Bože, pane... Dál už ten text neumím. Jo, tak se tam mění ty výšky, ale to už neumím. To už jsem moc špatná. Tak co o tom je, jak to jde? To. Dáme hru, pojďte hrát. Jdeme, jedna, dva, tři. Pane Bože, pane Bože, pane Bože, pane Bože, pane Bože, pane Bože, pane Bože. Dragen, co to připomíná do piči? Artix. Ano. Jsi aspoň jediný normální člověk. Nemluv, dítě. A to aj s Tomsikom, aj s Koliskom. A vlastně jediné to není normálna fikánia, takže pohodička. Tady frajer si, že vie moje meno, rozprávať, hovoriť. Čo tebe, ty nevypráje po slovensky, lebo... A budem, ty diecko tupe. Do tatier choď, zomrať. Nechcem, aby prišiel útln, lebo keď príde útln, tak to bude piči všetko. To bude úplne, že asi... Najdlhší čas v mojom živote. Po piči na piči. Hej. Viktoria. Viktoria do piči. Drž piči, decko! Lebo ti rozbijem hlavu. Ježiš, decko do piči má 18 a ona má 14 do piči. A mne povie, že som decko taký ako... Drž piči, smík mi je varý. Blondiavá. Piči aj prefarbená vlastne. Drž piči, decko! Do piči, chápeš? Otec by som jej mohol byť. Hahaha, koko. Ale už to je piču. Lebo mi tu odebe sluchatka, chápeš? Ja mám rejzi. Aaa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 a
Artix? Hej, Drage, co budeš dělat? Co budeš dělat s tvým notebookem? Artix, do piče, počuješ, jak já to mám, budeme mít 12 FPS do piče. Tak hlavně, že stříháš prank status! Počuje, ty na mě nevyprávaj do piči. Nebo prýden za těho takový ti jemně na polu, že ti oči vypadají. Počuje, ale já jsem dobrý. Tak to strž do kokota. Tak to strž. Ty dojdeš za mě. Do piče, hej! Já mám soukromý plány s Artixem. Ticho, do prdele, nikoho nezajímáš, chápeš? Do prdele, s Artix. Co? Drž hubu. A jaký plány? Že... Chce od těma zase zobrat trávu, chápeš? Od těba chci kradnout. No, jakoby, já docela hulím, no. Jo, no, nezajímá. A já jsem docela dílá. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože. Ty nikoho nezajímáš. To jí má, no, ty vole, jak jsem jeden má nohu. Nemá. Piče! Počkej, jsem to hodil do těch květin, nezajebu ma, že jsem jim zničil květiny. Paráda. Přestaň o to. Kam on mě tady mal dal ballbank? Hej, oni to a nikdy nebudou. Jdou? Tak jeho z toho pekla už. To prd. Wow. Tak, já nevím, B-house zvěd. Vzali mě hned na střední, takže já jsem vlastně takhle přeskočila dva, tři ročníky, abych měla vysvědčení z toho posledního ročníku základky, aby mě mohli vzít na střední. Takže tak. No a vlastně, když jsem dochodila devítku, tak jsem podala přihlášku na střední a tam mě vzali, protože tam byl přijímací pohovor a tam taky zjistili, že jsem inteligentní, tak mě vzali Insta. Jaká kapa, nepište kapu. Tomsika, ty jsi čo robil potom? To. Dobrel, čo ti jebe. Minus 10! Však vy jste tam byli v Brexitě. Pane bože. Dobre, držu mě na piču, hej, počujete, vytrhám tu ofinu, hej. Tak to je autismus tohle to. Daj mi někdo kladivo. Můžeš se aspoň minut tím vyjebat. Kurva, píči, nebo nevím, kurva. Natočíme to video. A uděláme ten stream plán, co jsem měla? Hej, jako já bych to rád udělal, no. Tak jo. Škoda, že nikdo neví, co jde. Ty vole, mě bolí hlava. Mě bolí čelo, tak například hlava. Kdo ti ho nebuchal v kladu? Hej, Tome! Počuvaj, pane bože. Říkám, že to přežiju vždycky. Pane bože. Pane bože. Dobre, mě napiču, hej, počúvajte, vytrhám tu ofinu, hej. Má 12 FPS, Viktorka má 300 a pozri sa, koľko má skoro do piči. Chápeš? Ahoj, je to menej než ja, dobre, tak som čistý. Ty jeho spíš, mi dávaj. Tak ja fejknu B. Kde jde B? Kde plně smog na medu. Teraz. Na CT, nikdo má už trnžerec v tom plentu. Na CT. Jo, to je poslední, vlevo. Tam, za tím autem, no, ještě. Tam je vlevo už.
Vlevo. Je víc vlevo, úplně vlevo. Já jsem si, že tam je. Sorry. Lesko, co už máš peněze? Nemám, chlapče, nemám ani na rohlík. Ty si musíš zafašovat hlavu ještě. Co jsi si rozjebal ty kolenice. Kamoško, a ty jsi jak... Ty jsi strašně padl. Ty jsi byla na nádraží? Hej, on má prostě normálně hlavu mezi prostě teda díru na hlavě, mezi očima, obočím. Ty oné bodky, tak on to má ale čáru, kokot.